Židovské osídlení se objevuje na našem území od počátku české státnosti. Byli to především židovští obchodníci, kteří byli majetní a vážení. Patrně s růstem jejich vlivu a fanatismu křížových výprav se však začínají vnímat nábožensky jako lidé druhé kategorie. Byli nuceni žít mimo města v takzvaných getech, nesměli vykonávat žádná řemesla a dokonce ani vlastnit půdu. Proto se věnovali jen obchodu na dálku a finančnictví, tedy půjčování peněz. Židé mohli stavět synagogy, ale s mnohým omezením. Například stavby nesměly být nápadné, nesměly přesahovat okolní domy a tak na žádné z těch opravdu starých neuvidíte věž. Právní postavení židům umožnil až Přemysl Otakar II. V roce 1254 vydáním tzv. Židovských statutů, podle kterých byli podřízeni přímo panovníkovi. Ten jim měl garantovat svobodu vyznání a obchod s penězi. Za tyto výsady však židovská obec musela platit veliké daně. Židé byli často i věřiteli českých králů. Z této doby také pochází nejstarší dochovaná synagoga ve střední Evropě, Staronová synagoga. Život v getech se nesl vedle běžných životních událostí v duchu studia písma, Tóry a ostatních náboženských spisů. Vznikají nižší školy a ješivy, tedy vyšší školy teologické, kde budoucí rabíni studují Talmud a židovské náboženské právo Halacha. Rabíni působící v českých zemích většinou pocházeli z různých koutů Evropy a jejich myšlenky či spisy mnohdy předčily obecnou vzdělanost a udivovali svou hloubkou. Velmi významným obdobím pro židovskou komunitu byla renesance a vláda císaře Rudolfa II., který s židovskou obcí a učenci udržoval čilé kontakty. Je to také doba legendárního Jehuda ben Becalela, známého jako Rabí Lév, nebo také Maharál. Neprávem jej zastiňuje mýtická postava golema, kterého měl dle pověsti vytvořit Rabí Lév. Byl však především výrazným učitelem, filozofem etiky, humanistou a také pedagogickým reformátorem, který se v mnohém shodoval s pedagogickými zásadami Jana Amose Komenského. Během dějin docházelo k četným snahám křesťanů Židy jako vrahy Krista poškodit, vyhostit a skonfiskovat jejich majetek. Pogromy vůči židovskému obyvatelstvu byly však motivovány především zištnými záměry či náboženským fanatismem. Na českém území bylo židovské vyznání oficiálně povoleno až tolerančním patentem Josefa II., čímž bylo umožněno obyvatelům židovského původu, aby se více stěhovali do měst. Tam pak vznikaly i nové synagogy, jejichž vnější podoba kopírovala dobové architektonické trendy. Velkou změnou pro nejvýznamnější židovskou obec Čech a Moravy bylo zboření starého židovského geta a vystavění moderní čtvrtě Josefov podle vzoru bulvárů z Paříže na konci 19. století. Jako kompenzaci nechal František Josef I. vybudovat na své náklady jubilejní synagogu.
významnou kauzou pro vztah křesťanů a židů se stala takzvaná Hilsneriáda, aféra, při níž byl prostý židovský mladík Leopold Hilsner z Polné obviněn z rituální vraždy Anežky Hrůzové. Kauza byla spojená především s protižidovskou kampaní a náladami, které vládly celé Evropě. Tehdy se Hilsnera jako jeden z mála zastal profesor Tomáš Garrigue Masaryk, budoucí prezident Československé republiky, což mu ve světě vyneslo uznání. Ekonomický a kulturní rozmach v českých zemích na přelomu 19. a 20. století je úzce spjatý s německy hovořícím židovským prostředím. Jeho výraznými představiteli jsou spisovatelé Franz Kafka nebo Max Brod. A když na sklonku svého života Franz Kafka požádal přátele, aby jeho dílo zničili, Max Brod tak neučinil. A tak se podařilo Kafkovo literární dílo zachovat do dnešních dnů. Těžké období židům nastává ve 30. letech, kdy jich mnoho utíká přes naše území z hitlerovského Německa. Následný holokaust přežilo jen asi 10% všech českých židů. Během okupace shromáždili nacisté v Majzlově synagoze v Praze na 6 000 uměleckých předmětů z českých a moravských synagog, z nichž chtěli v Praze zřídit protižidovské muzeum. Paradoxně se díky tomuto kroku uchovaly vzácné předměty a staly se základem expozice dnešního židovského muzea. Mnoho židů, kteří přežili druhou světovou válku, odešlo do Izraele a jiných zemí, kde jim začal nový život. V Čechách a na Moravě zbylo velké množství starých hřbitovů, synagog a dalších staveb připomínajících ztracené sousedy. Na skromných židovských náhrobcích si můžeme často všimnout symbolů, které vyjadřují u pochovaného buď příslušnost k zaměstnání, či podobu zvířat představujících jeho jméno. V současné době v Čechách a na Moravě žije několik židovských obcí, které navazují na svůj tradiční život. Na různých místech je vidět snaha o obnovu původních židovských památek. Zajímavý je projekt znovupostavení synagogy v Liberci. Na místě, kde stála synagoga zničená nacisty, stojí dnes moderní budova vědecké knihovny, k níž byla přistavěna synagoga nová.